Letošní ročník kampaně Místa v Litoměřicích přátelská seniorům je v plném proudu. V pátek 12. dubna se dříve narození mohli zúčastnit akce s názvem Senior zachraňuje. Zdravotnický workshop proběhl v domově na Domském pahorku a město Litoměřice ho připravilo ve spolupráci s Krokudy, organizací, která v Litoměřicích každoročně pořádá oblíbený čtvrtmaraton. Přímo z úst zdravotníků se seniori dozvěděli, jak správně poskytnout první pomoc v mnoha situacích, například při popálninách nebo při příznacích cévní mozkové příhody. Lidé si mohli všechno vyzkoušet a natrénovat. Simulace probíhají tak, že seniori přijdou do připraveného pokoje, kde na ně čekají už naši figuranti. Například s popáleninami od kafe se hrají scénku, jak je to všechno bolí a tak dál. A seniori se pokouší ošetřit i tak, jak nejlépe umějí, jak se to učili kdysi. No a následně z lektory probírají správný postup a vyzkoušejí si správný postup té záchrany. Workshop Senior zachraňuje navazuje na projekt Seniorská obálka, který město Litoměřice začalo dříve narozeným od letošního roku nabízet. Město Litoměřice se snaží zajistit bezpečnost seniorů v domácím prostředí a toto je další stupeň seniorské obálky, kdy vlastně my chceme preventivně působit na seniory, aby si uměli poradit v každé situaci a naučili se správně zachovat v případě záchrany lidského života. Zdravotnický workshop Senior zachraňuje měl velký úspěch. Ocenilo ho vedení domova na Domském pahorku i sami účastníci. Velmi rádi organizujeme nejrůznější přednášky pro seniory, aby měli přehled a cítili se bezpeční. Měli jsme například s policií, teď záchranářskou, takže jsme moc rádi, že se umožnila organizace téhle akce u nás domově. Líbí se mi ta akce, protože nám hodně může dát. Pro nás, pro starší, je to velmi dobré, protože se nám to může stát doma, kdykoliv, že máme vnoučata, pravnoučátka, když by se něco takového stalo. Takže děkujeme, kdo to připravil, děkujeme všem. V rámci kampaně Místa v Litoměřicích přátelská seniorům na dříve narozené čeká ještě celá řada aktivit. Kampaň pro občany města starší 60 let bude pokračovat například tvořivým workshopem v Domě dětí a mládeže, v rámci kterého se dříve narození mohou vyrobit záložku do knihy. Zajímavé budou také ukázky dravých ptáků na zahradě domova Utrati nebo výlet k Černodolskému mlýnu.